Pokud jste si mysleli, že být králem a mít svoje království je jednoduchá věc, kde neustále jenom chlastáte, cpete se a buzdrujete podaný, tak to si teda pěkně pletete a dneska si samozřejmě ukážeme proč. Jdem na to. Zdravíš, hráči a hráčky, vás vítám u dnešního videa a dneska, jak jste pochopili, máme na starost království. Jsme král. A momentálně, naše království je tahleta budka, jak to říct, vždycky musíte začínat od píky, ale nevýhoda tohohle království je, že přímo tamhle vzadu, za tím mostem, je jiné království, jiného Freda, kterým jeho jediným přáním je mě zničit. To znamená, že tohle my máme právě teď na starost a tamhle nahoře máme začáteční peníze, tady by někde měl běhat Fred, co námi vydělává, takže počkejte. My začneme tím, že si tady postavíme nějaký baráky, aby se měli vůbec kam ubytovat poddaný. Ano, tohle jsou naše baráky, není to úplně pětihvězdičkový hotel. Ale hele, máme tady našeho prvního pořádného fréra, který teda nevím, co se s ním stalo, že našel k holiči, ale můžeme u něj nakupovat pracovníky. Každý z těch pracovníků nám o jednu zvýší příjem, takže počkejte, my momentálně nakoupíme všechno, co můžeme, už vyděláváme 3 goldy za vteřinu a počkejte, chlapi. Jo, běžte makat. Běžte pěkně makat. No, ale jak asi tušíte, tak v našem království si tady s tou budkou, který bych měl říkat hrát, a tady s dvouma domečkama moc nevystačíme, protože vidíte, já vím, že to je daleko a je to blbě vidět, ale ještě počkejte, what? Já mám pocit, že na můj soused, můj rival, si právě postavil armory a počkejte, to si děláte, on už na mě posílá jednotky. Ty vole, tak musíme rychle, mimochodem tohle jsou moje kasárny, jo, taky to nevypadá nic extra. Tohle je můj vojevůdce a teď rychle musíme nakoupit maximum, jak tomu se tomu říká, rolníků, který jsou schopni, Ježiši Maria, rychle zmaťte. Který, hoši do nich, vyříte to prosím vás. Ježiš, to je masakrozní bitva, počkejte, oni jdou i po mně. No tak to si děláš, kozy, já jsem váš král. Braňte mě, pomoc. Ne, já po něm můžu útočit, že jo. No to si děláte srandu, počkejte, kde mám svůj meč. Sejměte ho, co vy tady čumíte, běžte bojovat. Počkejte, vypadá to, že jsme jejich útok odrazili. A teď počkejte, všichni tam po nich půjdou. Dobře, on už teda vypadá, že taky posílá jednotky, ale hele, OK, to my jsme měli hotový a zatím budeme mít konečně čas pracovat. Že samozřejmě potřebujeme o dost víc tady našich pracovníků, který teda vypadají, že oni jsou dražší a dražší. Jakože čím máte víc zaměstnanců, tím víc si musíte platit, nebo jako, tomu já nerozumím. Jo, pozor, a my už hlavně nemáme místo. My musíme rozšířit naše království, protože zatím to je tady hodně slabý, takže počkejte. Možná bychom mohli začít tím, že si postavíme nějakou solidní zeď a tohle, hele, tamhle vzadu, ježiš, tam bude brutální bitva a já už vím, jak tu ty mý vocasové projedu a přijde mi tady úplně armáda. Prosím vás, já vím, že mít zeď kolem království je důležitý, ale můžete mi vysvětlit, proč nemám dveře? Můžete mi vysvětlit, to je nejdůležitější část jakýkoliv království. Já chci tady příkop a hlavně tady dveře. Já se tady nemůžu zavřít nebo co? To je, můžete mi říct, jaký smysl má ta zeď? Dobře, nebudem to zdržovat, jdeme si nakoupit další workry. Ať mě tady makají, počkejte, oni chtějí větší baráky. To jako to tam nemůžou zmáčknout těch budek nebo jak, tak počkejte, kup barák za 50 goldů, to mi mohlo stačit. Za 50 goldů a pojď nakup to. Moc si toho dovolit nemůžem, ale hele, vypadá to, že ten útok zastavili. Takže zatím jsme tady v suchu. Hele, dobrý, máme našetřený nějaký goldy, už máme 6 zaměstnanců a máme 6 goldů za vteřinu a počkejte, what? Ty vole, just nemáme problém. Ježíš, pošli tam ty rolníky. To si děláte ze mě. Počkejte. To nemyslíte vážně. On už má ty lepší, no tak a do, počkejte, just nemáme problém, just ne, oni po mně jdou, počkejte, what? To nemyslíte vážně, že ne, ty vole, tak ale dělej, kup lepší tu armory, pojď rychle, dělej, že mě tady zabijou, dělej, oh, oni už mě tam látí moje, no to snad ne, dělej, nakup toho co nejvíc, mak, počkej, oni už mě tam jdou, počkej, jdete blbým směrem, tam běžte je zmátit. Ty vole, no to snad ne, některý moje zaměstnance. Ježiši Kriste, tak to je extrémně masivní bitva, ty vole, já se začínám ztrácet. Ty vole, a makejte, ne, oni mě tady všichni zmátí. A možná vás napadne otázka, Hauzi, co to máš za dělo počítat, že to zvládne takhle masivní bitvy? A odpověď je jednoduchá, stále používám Acer Predator Orion 9000. Já myslím, že už to dobře víte, ale ten počítač je naprosto skvělý, miluju ho. Je tam samozřejmě 2080 Ti, takže s tím není žádný problém. Kdyby náhodou, tak to pohlídá ta i7-9800X. Zbytek, když tak máte v popisku, no a teď počkejte, čeká na nás docela solidní bitva. Ježíš Maria, už tady po mně všichni jdou. Můžete mě říct, jak jsme dokázali to, že to tady máme na více frontách, ale počkejte, ty fialový, já myslel, že ty fialový nejsou moje, ty fialový jsou moje, ježiš, sejměte je, ty vole, dělejte, ročte se v těch barácích, nevím, co se v těch barácích děje,
prosím vás, a děláte cokoliv, tak to dělejte rychlejší, se mě tady rodí vojáci, jo. Protože hele, jak jsou na to ty vole, tak tohle už je ale masakr. A sami to vidíte, hele, nic se neseká, všechno je v pohodě, o, tak maximálně se možná sekají moje jednotky, jakože umírají, protože dělej, vyprodukujte jich mnohem víc. Au, já mám jedno srdce. Já mám jedno srdce, neumřu tady, že ne? Ježíš, kde mám ty mý vojáky? Hele, ale dlouho už nic nepůjde, on se tu tím určitě zrujnuje. Počkejte, tyhle tu ten útok musíme odrazit a budeme na to dobře, hele, ale to možná to zvládnem. Pojď, umlaťte je tady, hele, ještě tady zbytek. Oni mě ale zabili všechny ty dělníky, u mě už skoro nikdo nemaká a já nemám skoro žádný prachy, tak pojď, nakup, co můžeš. A hlavně je umlaťte, hele, zvládli to a mrkejte, jaká armáda teď na něj půjde. Tak tomu nezávidím, tohleto, s tím se bude muset trošku poprat, hele, zatím tam nemá nic. On se úplně vyžvejknul, dal všechno na jednu kartu a já jsem to úspěšně odrazil. Sice teda tady moc lidí jako, počkej, co ty děláš? Jo, já si můžu koupit i ty, lukostřelce na střechu. O, už ho tam máme. Tak kámo, ty hlídej, jo, sice dávej bacha, nespadneš, visíš tam nějak divně, ale prosím tě, hlídej. My musíme hlavně upgradeit, pojď, nakup tady ještě nějaký workry a počkejte. Jo, tady můžeme nakoupit zdi, ale budeme potřebovat větší tu hlavní budovu, 300 goldů. Ty vole, kde to našetřím? A tady musíme ještě bojovat do toho stavit, rekrutovat a nakupovat všechno. Na to jsem připravený, ale hele, vypadá to, že ty mu tam zavaří. Ty mu tam pěkně zavaří, já myslím, že chvilku od něj bude mít klid, takže máme čas na to se pořádně jako vypracovat. No hele, už tam ale něco děje. Už se tam něco děje, doufám, že jsou to ty mý frédři, co tam bojujou. A vy se neflákejte a vydělávejte prachy. Potřebujeme fakt solidní. A 300 tisíc, tak pojďte. City Hall, upgrade, OK. Hele, tady máme nějaký market. Nakoupíme si tu zeď. Už máme i cimbuří, máme i mini věžičky. Můžeme nakoupit i další archery. Jo, už máme dva, to bude fungovat. Ty budou podle mě na tu obranu úplně nejlepší. Jo, ale už sám sem žádný nevejdou a potřebujeme jich mnohem víc. Co ještě můžeme nakoupit? Můžeme nakoupit lepší tu zbrojnu, můžeme nakoupit farmu, která nám zvýší přídělky. Jo, důl nám taky zvýší, o 40% nám zvýší příjmy, tak to potřebujeme. Jo, a můžeme postavit i nějakou celou pevnost. OK, ty vole, my potřebujeme extrémně peněz. Tak počkejte, na tu farmu bychom mohli našetřit, to nám o 20% zvýší příjmy. To je možná bodlo. Ale já se bojím, že už jdou, tak počkejte, co teď uděláme? Mám koupit farmu nebo ne? Ne, už jdou po mně, já to vidím, tak pojď, nakoupíme nějaký vojáky a uvidíme, kolik jich bude. Ono mám pocit, že na jednu tuhle tu řadu, za jeden ten nákup jich je 4. To znamená, že teď jich budeme mít dost a na chvilku by ten útok mohli odrazit a já chci potřebu nakupovat. Já potřebuji extrémně nakupovat. Ale on jich má strašně moc a nemá ty úplně lepší, že ne? On má ty rytíře, no to si ze mě děláte kozy. What? On kupuje taky něco jiného než armádu? Počkejte, a já můžu nakupovat lučišníky, ale počkejte, kdybychom možná mohli nějaký nakoupit, ale on má ty rytíře. To si děláte srandu. Počkej, tak musíme rychle nakoupit lepší zbrojnu. Hele, ale lučišníci, ty by něco mohli udělat. Jak to vypadá? Ty vole, ty můj strašně najít přes držku, ale počkej, zasích nemá tolik, to by snad mohli. Ne, hele, už to zvládli, nice. Už to zvládli a teď mu tam posíláme ty vole. Tak teď ho musíme jako sejmout. Teď ho musíme brutálně sejmout, tak hele, máme teď brutálně času. Tohle neodrazí jen tak. Farma 20% boost. Kupuju. Máme už 7 workrů, to bude v pohodě. 7 za vteřinu vyděláváme. Čili chci se podívat, co třeba udělá i ten obchod. Pojď nakup v obchod. Ten máme tady. Aha, krásně zpracovaný. Dobře, a přijde, co tady koupíme. Já myslím, že koupit život, můžeme si koupit luk a brnění. Jasně, chápu. Tak určitě nakoupíme si život. Jo, to my, já se bojím, aby jsme jako neumřeli, takže možná život bude lepší si nakoupit. OK, a jak to vypadá tamhle vzadu? Ale vypadá to, že tam fajtí. 240 goldů. Další pracovník. Oni mě chtějí zrujnovat. Ale jo, to potřebujeme brutálně. Tak pojď, dělej, tak pojď, kup to, už máme nula místa, další baráky stojí 90, tak to potom nakoupíme, jinak farmu už nemůžeme koupit. Můžeme koupit ještě lepší zeď. Yes, pojď, kup zeď. Jo, máme lepší zeď. Máme lepší krása, už se nám tam budou věžičky a počkejte, hlavně. Jo, budeme moct nakoupit další lučišníky. Hele, máme maximum lučišníků, co můžeme mít. Krásně tam stojí, už to vypadá dobře. Počkejte, já běžím zjistit, co má. Ježiš, hele, tamhle vypadá, že ještě nějaká osada, ale ty vole, máte rytíře a máme problém, tak dělejte. Tak zdrhej, ty vole, já no, to možná jsem neměl zdrhat toho, ježiš, oni mě to asi dobijou, nesmí mě hlavně zabít ty workry. Ty workry nesmí sejmout. Tak
vy vole se snažte. Vystřílej ty jak ho život, protože dělej po sem šéfe. Dělej, pošli ty nighty. Tak do toho jim pošli tady nějaký ty frajery a dělej, produkuj ty prachy, dělejte potřeba ještě lučišníky do zásoby. Tak hele, to by mohlo ty vole, hele, máme jich dost. A ty bo, koukejte na to, hele, už oni ale dobrý nice. Jsou blízko, takže do nich pálí, hele, a není jich za stolik. Není za stolik, vole, a co jdete po mně? Já tady mám po nějaký pidimičík, já se můžu sotva bránit, hej, umlete. Jo, ale ne, to zvládnem. To zvládnem, a to ještě ani nemáme ty lučišníky, hele, to se ubráníme. Máme to mega slušně rozjetý. Podívejte se na to, těch mrtvol tady. Oh, ale ty vole, zvládli jsme to extrémně dobře. Zvládli jsme to dobře, hele, a teď tak pojďte. Hoši, tohle už je solidní armáda, hele, jsou to ty rytíři, jsou to ty dobrý, tak pojďte, ještě ty mrtvoly, prosím vás, uklidte. Hele, baráky máme, dobrý, ty prachy. Dobrý, 3 spoty, nice. Hele, máme 10 goldů za vteřinu. To už je hodně slušný, za chvilku možná by se mohli vyslat nějaký zničující útok, aby ho úplně rozmlátil. Ale musíme se ještě připravit na nejhorší, to znamená teď šetřit prachy. Nevím, jestli ten market se vyplatí, ale uvidíme, co v něm mají, hele, když ho upgradenu. Chápu, že tady budeš mít nový věci, hele, tyhle, ten už to tady docela rozrost. Čekali, tady nic lepšího nemáš. Tak počkej, tak si nakoupíme armor, jako můžeme si nakoupit luk, ale ten podle mě bude úplně k ničemu. Jo, počkej, a já tady mám dalšího. Já jsem si ho nevšiml. Život, hel, jo, na, chceme bitevní sekeru. Oh, bitevní sekera. Tak pojďte, tak teď si na mě někdo vlítne. Já jsem tady král a nebojím se ničeho. Tohle je moje království a nikdo z toho nohu by brát nebude. Hele, tam to vzadu vypadá, že tam jde proti mě buď brutální armáda, nebo se tam fajtí, ale já myslím, že se tam fajtí, protože se neposouvá. Jo, fajtí, dobrý, tak je zadrží. Tak je na hlubu zadrží a to je přesně to, co v téhle hře jde. Tady potřebujete čas, byste nafarmili ty prachy. Ty vole, už vypadá, že pro ně. Ty vole, tam vypadá nějaká brutální armáda, že to směre ke mně. Dobře, už vím, jak investuju svoje prachy. Tak pojďte, hoši. Tak pojďte, si za 150 extrémně peněz, ale hele, pošlete tam všechno, co máte. Pošlete okamžitě všechno, co máte a tohle budeme potřebovat. Ty ale teď budeme mít brutální armádu. Tohle zadrží na dlouho. Hele, ale už jsou tady, jo. Už jsou tady, ale zas tak velká armáda to není. Pořád má ty rytíře, hele. Pořád my jim tam pošleme solidní protiútok, jo. Blbý je, že oni, když nám tam dojdou, tak nás je postupně pozabíjí, ale hele, oni to podrží ty lučišníci. Já myslím, že jsem pořád v pohodě. Ty a já se extrémně bojím, že vidíte tahle tu střechu vzadu. On už má lepší tu City Hall. Tu já tak dobrou nemám. Ty já možná můžu jít pomoct se svou sekerou, jo, ale pojď. Ty vole, já jsem ho hitnul. Pojďte. Ty vole, hoši, ale jdete po mně všichni, hej, ochraňujte svého krále. Ty vole, ale my úplně nevedem. Ježíš, tak počkej, ježíš, mrdě, já doufám, že tady nechcípnem. Tak počkejte, pošlete další jednotky, tak pojď, a běžte makat, hoši. Nesmí se dostat dovnitř. Ne, ale to vypadá, že odrazíme. To vypadá, že odrazíme. Co říká, no i když jako ne, hele, v pohodě, teď jim bude extrémně moc lidí na pomoc. Pojď, můžeme jim taky pomoct. Kde je ještě někdo, hele, tady, pojď, ty. Hajzle, jeden, umři. Tak dobrý, hele, problém jsem bochnu do svýho, ježiš, promiň, kámo. Hele, ale jo, to je zadrží. To je na chvilku zadrží a pořád se nám tady rodí další, hele, to je, jsme na tom dobře, hoži. Jsme na tom dobře. Hele, my, ty vole, my tam posíláme extrémní armádu, šílenou armádu. Tak jim to tam pošlete, my jdem šetřit na tu novou City Hall, ať můžeme rozjet další projekty. Hele, 1000 máme, tak doufám, že nás tohle rozhodnutí teď nezabije, protože teď chvilinku budeme extrémně zranitelný. Počkejte, ale, už se nám to, ježiš, dobrá, pěkně. Už se nám to tady brutálně rozrůstá, ale vypadá, že i naše vojsko tam došlo tam, kam mělo. Pál to tam na nějaký fight. A teď, ale můžeme vylepšit zeď. Můžeme vylepšit potom armory taky za pár peněz. A teď potřebujeme 2000 na pevnost, ale počkejte, to nepotřebujeme za stolik. Teď si myslím, že bychom mohli našetřit na ten důl, to stojí 5 kilo. To máme za chvilku našetřený a budeme vydělávat o 40% víc. To nás boostne jak lázen. Upgrade. Máme to hotový. Jo, a máme teď 12 příjem. To nevím, jestli teda 40% z 10 jsou 2. Jo? Fakt? V jakém univerzu, prosím vás? No, ale to nevadí. Aspoň něco vyděláváme. Aspoň něco. A teď, hele, teď budeme chvilku šetřit, kdyby přišlo nějaký vojsko, protože já si myslím, že za chvilku to budeme mít full upgradeený. Počkejte, podíváme se ještě sem na tu obranu. Jo, 4 lučišníky, tak to nakupuj. Tak to nakupuj, kámo. Teď už jich tady bude. Jo. Počkejte, kde je zbytek? Jo, tamhle. OK, to je v pohodě. Nebudeme na nic čekat, pošlete tam, co máte. A pojď, hele. Zase doplníme tu lučišníkama, ať pěkně kosí. Poslali jsme toho extrémně, tohle za každou cenu musí ubránit, ježiš, tak to. No počkejte, oni po mně zase půjdou. Ale já jsem připravený! Ty vole, Tak hoši, ale to si děláte kozy. Všichni půjdete po mně, ne? Ale hele, v pohodě. My to ubráníme jak nic. Hele, mrkejte na to. A teď se teprve dělají ty lučišnice, za nima bude ještě extrémně moc krytířů. Hele, jsme na tom dobře, ježiš, tak to byl trapný útok. To byl trap, tak pojďte, hoši, podívejte, co mu tam posílám. Tak pojďte, tohle ho zdrží extrémně. Já možná zkusím našetřit na tu pevnost. Ku 2000 a pak už podle mě budeme nedobytný. Takže jo, to si myslím, že máme teď v pohodě času jako šetřit. Pevnost,
či... upgradeovat a počkejte, co se tady postavilo? Co se tady... what? Co se postavilo? OK, máme pevnost další tamhle. Dobře, to znamená jako co, že když umřu, tak se nic nestane, nebo se spavnem tam, nebo jako co? Či? Vytuníme ještě tu armory a teď už mu tam bude moct poslat i ty lepší jednotky. Jo, hele, brut, ten stojí stovku, ale já myslím, že budou brutální. Tak počkejte, já si na něj počkám. Já si na něj počkám, ale zatím našetříme prachy. Můžeme ještě klidně vylepšit zdi, jo, ty už máme na maximum, mrkejte na to. O, tahle ty věže, to je skvělý. Jo, můžeme teď nakoupit i lučišníky do té pevnosti. Jasně, takže oni budou snajpovat tam odsaď. Hele, a on se poslal nějakýho zvěda, ne? Nebo koho? Hele, po něm už toho sunej úplně lučišníci. Co ty tady, naučkejte, já ho můžu asi sundat sám. Tak pojď! Co máš za problém, mě tady budeš špehovat? To nestojí ani za zřeš, ale oni sotva odrazili ten původní útok. Mrkejte na to, jak to tady vypadá. Tady já můžu mít brutální lučišníku tady všude. On to projede, lidi. On to projede. Tady můžeme ještě nakoupit lučišníky, ale hele, já už na to kašlu. Já už šetřím prachy na brutální zničující útok. Můžeme si klidně ještě vylepšit naplno tady naší zbroji, jednu mrkejte na to, jak vypadá. Tady máme vlastní sochu a teď už můžeme poslat i komandéra, který stojí 120. Tak počkejte, to je v pohodě. Jdem nakupovat, lidi, jdem nakupovat, nakoupíme tyhle ty. A já myslím, že proti tomuhle už absolutně nic nezvládne. Koukejte na ně. Ty jsou připravený ve velkým. Ten je brutálně v pytli. Teď můžeme poslat další ty bruty, ten je bez šance, lidi. Já můžu neustále teď už posílat jednotky. On nemá šanci se ubránit. Hele, kdyby se cukal, tak mu tam pošleme ještě nějaký archery, ale tohle v životě nemůže ubránit. A my půjdeme do útoku, hele, máme nastavenou produkci, tohle to je, jako lidi, podívejte se na tu frontu. Ta fronta těch vojsk vede až k němu, to v životě nemůže ubránit, jdem na to. Jdem do boje, musíme motivovat naše vojsko, co dělal celou dobu, hele, tady už to začne. Jako, má jich dost, ale mrkejte, hele, já mám i ty dobrý a ještě mrkejte, kolik mi jich sem jde. Já jdu fajtit a já je vyřídím taky. Ty vole, ale po mně jde dost teda. Hoši, puste se do nich. Čili, já možná vezmu ten luk. Jo, ten bude lepší. Ten bude lepší, já je takhle. Jo, ten bude dost lepší. Nice. Pojď. Střílej do nich. Ty, a my hlavně lidi, my máme extrémně moc peněz. Já bych jim ještě poslal další. On teda vypadá, že to úspěšně jako blokuje, ale máme 900 za tu chvilku. 900. Nebudeme se s ním vůbec spatlat. Rovno mu tam pošlem ty nejlepší jednotky, co máme. To jsou ty komandéři a jdou. Za to jim pošleme ty bruty. Ty budou taky dobrý. Za to pošlem knighty. Hele, já už ani nemám tu, já mám tu linku kraftící plnou. Za to pošlem zase nějaký archery. A jako hele, já teď no, doslova nestíhám kraftit. Teď lidi chcípne. Podívejte se na to, on tam pořád bojuje a koukejte na to vojsko, co mi tam jde. Jsou to většinou ty nejlepší dvě jednotky. Do toho tam půjdou nějaký lučišníci. To v životě a ještě tam mám zapnutou jako kraftící linii. To znamená, že on jde do chytek. On půjde do chytek. Hele, teď bude v pytli. Ještě tady teda ty lučišníci trošku budou dělat problémy. Možná si bych měl poslat trošku víc, ale to nevadí, hele. Já už mám jednotky vevnitř, můžu jít klidně s nima, ale oni mu tady ještě pozabíjí ty workry. Hele, jak se snaží zdrhnout, ne? Máte smůlu, pojď, pokoste je všechny, já možná můžu pomoct. Chudáci se ani nemůžou bránit, ale hele. Hele, jak on už ani nestačí kraftit, on nebude mít prachy, on nemá žádný workry, on nebude vydělávat a pojďte na něj, pojďte mu to zničit, yes, rozdrťte mu to. Hele, a tak podívejte se, kolik ještě vojsk mi jde, hele, tady lučišníci se postarají o tu jeho obranu a on je bez šance. On je hoho! Vítězství! Můj tým zabil sice méně jednotek, ale spavnul jsme po mnoho víc jednostek, vydělali jsme skoro dvakrát, skoro třikrát víc peněz a ani jednou jsme neumřeli, takže hele, já myslím, že jsme ho rozdrtili úplně totálně a sami jste to viděli, extrémně velký bitvy a nic se nesekalo, takže počítač můžu doplnit otázky, máte v popisku videa. Zbytek teda znáte, pokud byste chtěli nějaký další díly z téhle hry, můžeme zkusit třeba tu těžší obtížnost. Tak rozhodně lajkujte, že jsou těžší, lajkujte, či pravděpodobně, že budeme pokračovat. Já vám samozřejmě strašně moc děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau, čau! Tak, hotovo. Co to pořád chcete? Na co tady čekáte? Tady už jako nic zajímavého nebude. Já jsem to video dotočil. Proč tohle vůbec říkám? Běžte pryč už. Dobře, pokud chcete něco důležitého, aspoň vám můžu říct. Konečně je spuštěný e-shop, hopeshop.cz. Můžete být jeden z prvních, kdo tam něco koupí, protože zatím jsme to ještě asi nikdy neříkali. Jo, jste spokojený? Už můžete jít. Čau.